Já jsem Sepčo. Já jsem Dave. Já jsem Tomáš. My jsme kamarádi. Takže, Sebíčku, proč jsme se tady sešli v parku dneska? No, tak proto, za první proto, protože je takový festival, nebo co to je. Ano. A za druhý proto, protože bychom vám chtěli ukázat takový, no, dětský, dá se to říct jako dětský parkour. Dobře, jdeme do toho? Jo. Pozdrav? Máte nějaký pozdrav? Jdem něco slavit! Jdeme něco slavit! Dobrý. Takže Sepčo, co jste to teď předváděli? Teď jsme předváděli parkour číslo 1. To bylo takové úplně lehké, to bylo v podstatě nic. To Dobře. Tak Sepčo, kam se přemístujeme teď? Teď se přemístujeme přemístujeme se ke kamenu, na který budeme dělat parkour číslo 2. Dobře. To bylo asi tak všechno. Milí diváci, tohle nikdy nezkoušejte bez dozoru rodičů, pokud vám tedy není 18 a víc let. Bude to pro vás velmi nebezpečné. Takže teď uděláme menší parkour a vyzkoušíme, jestli máme pořádný balanc. Tak jdeme na to. Tak fajn. Tak. První část dokončí. 3, 2, 1, teď! Já tam půjdu, ale jenom tam. Tam prostě až na chvíli teď vám ukážeme dětský parkour pro vaše děti, které by chtěly hodně rády skákat. Tak, a jdeme na to. Takže, Sebíčku, co je to vlastně ten parkour? No, parkour, tak na vysvětlenou, kdo to neví, co je parkour, hodně lidí, tak je to takový různý skákání, podlízání a tak ne, ale různé salta a tak dále a tak dále. První stupeň tak nějaké různé skákání a přeskakování a pak už jsou takový ty salta a tak. Ale to se v tomhle videu ještě dozvíte, tak nějak co to je. Tak jdeme na to. Takže teď jsme právě vylezli na asi tak 50 metrů nad zemí a právě lezeme hodně vysoko na stromech a doufáme, že se nám nic nestane, ale tohle nikdy v životě doma nezkoušejte. Takže pro ty z vás, kdo
nepochopili, co se právě stalo, tak jsme jaksi trochu spadli Tak co na to říkáš, Sepčo? Takhle bys to chtěl umět? Jo tak, je mi to jasné. Tak to je pecka. Co na to říkáte, kluci? Takže Sebíčku, teď jste viděli opravdu profíka. Co na to říkáš? Tak říkám na to, že jsem se asi jako, no, tak tohle jen tak vidět, to se jen tak nestává. Ale, no, tak... Jak to skočil ten frajer? Salto dozadu asi tak se 6 metrů. No, to musí být fakt síla. To je tvůj sen? No, tak jo. Pecka, jdeme na další? Jo, tak jdeme na to. Jdeme na to. Takže tohle bude asi tak nějak... Jak se ten prvek jmenuje tady ten? Něco takového pokročilejšího. Spíš bolonoh. Dobře, takže předvedete bolonoh. Dobře, teď něco z horolezectví. Takže tohle bude něco z takových vyšších seskoků. Já skáču na taky ty 3-4 metry, to ještě jde. No tak můžeme začít. Tak. 1. Teď! A to bylo něco z lepšího parkouru. A tentokrát na... Neviděl jsi tady někde Davida s Tomášem? Neviděl jsi Sepču a Davida? Neviděl jsi Sepču s Tomášem? My jsme ale vždyť jsme tady.